jste mi někteří na mě číslo psali. Včetně tábora, takže nevím ani proč, ale tady byly otázky, takže si udemknu můj slavný mobil. Takže, první otázka, jdu na nějakou majfušku, majdu, já nevím. Tak. Jak se ti líbilo na táboře, nebo líbí? Takže líbí se mi tam fakt dobře. Je to takovej pocit vlastně, když jedete na... Omlouvám se za vlastně, teďka fakt stala. Je to vlastně takový pocit, jak kdybyste byli někde v přírodě. A jste v přírodě prostě, jo. Takže to je fakt super. A další věc. Jo, další. Bereš si tam kufr a ještě pár věcí, jakože igelitky a tak, nebo jenom kufr? Beru si tam kufr a vlastně ještě, jo. A pak vlastně ještě si tam beru, normálně teďka vlastně tam mám igelitku, v nich mám žabky nebo gumáče, nevím co všechno, to mám v tom, a ještě mám igelitku, v tom mám taky něco. Mám karimátku venku, spacák venku a ještě, ty vole, jsem se tě lekla tedy, fuj, a ještě vlastně, ne, na postel už nepůjdeš, pochcel si, nepůjdeš tam, jo, pochcel, já jsem převlíkala, takže tak, a vlastně se mi teda tam líbí a tohle, a vlastně si tam, co, se nějak zamotala, a vlastně mám ještě takovou, velký modrý ten pytel, jak se tomu řekne. No tady je asi tak 15 otázek. Pak mi napsala, nemám kredit. Co mě to sakra zajímá, že nemá kredit? Chápete to? Já teda ne, ale jak, co mě to sakra zajímá, když nemá kredit? Nechápu, proč to píše mě, proč to třeba neřekne rodičům, jak ji nabijou, vůbec fakt nevím. Takže teda nevím. Tak pak mi tam napsala... Co? Napsala mi tam to. Smolíky a pak nějaký negl, nebo co to je? Zatřepla ruka strašně. A tolik otázek mi prostě píšel. Mám tady jako fakt neznámý to. By mi tam dala nějaký smiley, ty blbý. Jo, tak. To je vše. Tu na další, od nějakého kluka vezmu. Jaký patros, ten, já nevím. Jo, pak mi ještě, já nevím, teďka jsem to říkal nějaký otázce, jestli udělám nějaký sestřih z toho tábora, jakože, pardon, uvozovkách vlog. Asi za ty 4 dny pojedu na tábor, protože mám jako kočka. Fakt nevím, jsem mu napsala, že nevím vůbec, protože jako jestli, za prvé, jestli budu mít náladu, jestli budu mít čas, a jestli se tam může vzít elektronika, to ještě doteďka nevím. Jsem čtvrtý rok, ale tak. Vemte to. A potom... Jo, a potom fakt, asi jestli se mi to bude chtít jako ostřívat, zase se na to dívat, to nevím, takže fakt nevím. Pak mi napsal, nevím ani proč, jestli si dělám na táboře úkoly. Jak to jako mu vymyslel. Jako vůbec nechápu, jak myslel, jako že si normálně jako propadla, nebo co. Fakt nevím. Takže úkoly si tam fakt nedělám, dělám to jenom tak jako třeba, když máme nějaký úkoly společně s táborem, s týmem a tak. Takže tak. Můj malý kokodýl.
Takže tak a fakt vůbec netuším, jako, jak to myslel v případě. Říkám, že fakt jenom v týmech děláme úkoly. Pak jsem říkala, jakože já jsem psala ne, jako jak to myslíš? Pak mi napsala jenom ok, jako, jakože jo, to myslím, vůbec nechápu proč. Jo, mám mu o táboře zavolat, jo? Jako co? Ty zase všechno pochtíš, pošíriš. Tak jdi. Jo, tak pak mi napsal číslo. Nějaký debilní. Nechápu, jestli to ani existuje. Fakt vůbec nechápu, jestli to existuje. Jo, jestli to tady vidíte. Číslo. Jste to viděli? Prostě je jako dlouhý číslo. No. Vidíte to, to číslo. Pak jsem mu napsala, on mi pak napsal své jméno, tak jsem řekla Patrik, jakože Patriku, a on úplně, ok. On mi pořád píše. Jo, pak mi napsal, jestli mi něco, protože jsem mu nebudu odepisovat. Tak na valo, nevím, co to je. Jo. Kdy máš jet na tábor? Za 4 dny, když se to bere od dneška. Takže si to v sobotu. Cože? Cože? Si děláš prdele, jak to mohla napsat. Nějaká holka mi napsala, že... Počkejte. O to se dole. Že mě, jakože... To říká, že mě jako obdivuje a... Prostě... Já to druhý slovo prostě neřeknu. Fuj! Asi tušíte, co? Když tušíte, jak to tam napište. A se fakt fobliu. Tady někde. Miluji. Teď jsem vám to řekla. Napsala tam miluji. Jsem říkala, koho miluješ? A ona miluje. Tak jako já nevím, jestli to bylo na mě. Jo, pak mi někdo psal, kdy mám narozeniny, tak aby se stavil na dortík. Narozím na 12.4. Nebudu vám říkat proč. Jsem blbá. Jo, jsem blbá, jo? Takže mi to do komentářů fakt psat nemusíte. Jako, dívejte se, jo, u nějaký paní, já nevím co, jaký a babíc a kávala, já nevím, co to je. Tolik komentářů, no? Už jich tady moc není, ale musím jít nahoru. Tak. Od toho. Jo, ty zelení jsou jejich, já mám bílý. Tak ne. Jo, kdo neviděl si moje mačátku, tak já vám ukážu na fotce. Jo, tady. A tady. A tady nic. Tady nic, to je nic. To je tady, to jsem já. Čekaj, mám to. Tady je skrálík, normálně. To jste viděli.
aby sa to nejak zostrelo. Morče, králika morče, by som bol fofo a tady je. No som ja. A pak ešte tady je. Tady je, tady je. Já to zase už to neukazovám. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Nechte like, koment, odběr a když tohle video bude vidět Ondra Tesař, kdo to je, nějaký nebyl. To není. Když tohle, tak prosím tě. Napiš mi něco do komentářů, já ti odepíšu. Protože to, co jsi mi říkal, když jsem ještě odešla od vás, jo? Tak to mi tam napíšeš. Je to můj bratranec. Já jsem ho neslyšel, takže. Čau.